Tak čau to lidi, tady je Michal, vítám vás u dalšího dílu Nervuju se a další fanoušek mě tady poslal mapu přímo na e-mail, tak já doufám, že mě tady nějak zase nevyfejlí a že to bude docela v pohodě. Tady nějaký rozcestník, spawn, to je tady na tom kříži asi, vesnice, pořád rovně, já nevím, potřebuju tu vesnici. Informace, pravidla, autor, tam se půjdeme podívat a samotná mapa, takhle vidíte, jak to vypadá. No je to, že to je zase tak velký, jak bychom to sami mohli nějak šikovně dát. Se ještě jenom pustím stopky. Či momentík, kde mám ty stopky. Tak ne, stopky běží. Kde jsou ty informace tady? Pravidla, autor, OK, jdem se tam mrknout. Informace. Stav mapy dokončena. Mapa stavěna kreativ. Verze 1.7.10. Co nová? Datum zahájení stavby mapy 1.8.2014. Datum dokončení 15.8.2014. Dneska máme 17.8., že ta mapa je stará 2 dny. Na mapě jsou celkem 4 místnosti. Před každou je odbočka s detaily. Mapa se jmenuje Parkour World Map. Pravidla. Nečítovat, jo, nečítovat, tam má. Neníčit bloky, nekraftit, tu many items používat i na noc, užívat si mapu, hrát na peaceful, mám peaceful? Mám. OK. O autorovi mapy. Ahoj, je mi 16 let a rád si občas zahrají Minecraft. Autor mapy, Cyrox, Kyrox, Cyrox, nevím jak se to čte. Toto ta osoba moc nenapsal, ale aspoň co, i to se cení. Že tady je ta spawn, já se ta pro jistotu vyspím, čili asi dám hnedka tu noc. A jdem se vyspat. A takhle to není vůbec děje, jak tam svítí jenom ta láva. Tak jo, je to tady, tady ještě. Samotná mapa, tak jo, jdem tam. Tady už je ta odbočka, ne? První místnost. Před tebou se nalézá první místnost, je to skákačka. Není moc těžká, ale je dlouhá, a sakra. Aby si se dostal do druhé místnosti, musí se dostat až nahoru. Hodně štěstí. Tak jo, jdem tam. Otevřít. Ojojoj, ojojoj. Co to tady vidím? O, sakryš. A to je dobrý, jak to je takové prskoní, to vypadá docela dobře v kombinaci s těma nedrbrikama, to sklo. Proč se tady rozebíhám? Dobře. Co to je tam, je asi checkpoint. Oh, je tady ten nějaký dlouhý, 4. A skončil jsem to. Ha, že si ho pustím. Jej, ne, spadl. Dobrý. Checkpoint, dobrý, máme. Jaj, tady jsem se nerozběh. Mám málo, že to skočil. Když jsem se nerozběh, tak jsem to málo skočil. Tak jo. Dobře. Dobře. Dobře, když jsem málo to přeběhnul. Je, já tady spadnu, tady spadnu. No, já to budu muset zase od začátku. Ha, skočil jsem dvakrát a dobrý, ještě jsem zmáčku ten čip. Dobrý, ty žebříky jsou v pohodě, schod. Ježíš, já jsem si teďka vzpomněl, jak je tady dole ta voda, taková velká kostka, co já jsem si vzpomněl, jak jsem tenkrát tu mapu od Martina, ježišmane, jak jsem tam přeskočil ten schod, jsem konečně skočil na plot. Jsem si teďka úplně na to vzpomněl a už jsem dole. Už jsem dole. To ne. Ta mapa nevypadá zase tak dlouhá. Kurňa, to musím dát, to bych rád dal do jednoho videa. Tak to všechno. Jinak odkaz na stažení bude jako vždycky v popisku videa, ale to je samozřejmě už. Tak takže vždycky to tak je. Tak jo. Já nedu... Já jsem vlastně skákal od posledního nervu, jak tam byla ta mapa bez dna. A to video bylo někdy už, jsou pomalu 3 týdny. Ne, já jsem neskočil. Proč jsem neskočil? Kurňa. Teď u parkouru se skáče, tak proč to nemůžu dělat? Proč nemůžu taky skákat?
A zatím to je dobrý, zatím se ještě nenervuju. Zatím to je v pořádku, všechno. Matík, já si mu něco mrknu. Dobrý. Se jenom dívám na fraps, jestli to fapčí, jak by mělo. OK. Ježišmarja, zase jsem tam spadnul. Proč tam padám? A vždycky nestihnu zmáčknout ten mezerník. Já jdu, ale prostě nestihnu zmáčknout mezerník. Proč? Aha. A tady toho šan trošku nedomyslá. Jako... Slunce už je tamhle. A až zapadne, tak tady bude tma jak cip. Tady to trošku nedomyslá. Dobře, zmáčknu mezerník, hezky, zmáčknu jsem mezerník. Dobře, já. Já jsem se, že se spadnu. Co jsem se rozbíhal, ještě jsem bez rozběhu. Dobře. Dobře. Když jsem se předtím nerozbíhal, skočil jsem tak, proč jsem to teďka neskočil, když jsem se taky nerozběhnul. Co je tamhle, to už je konec? No. Nebudu to tak říkat, tady, aby jsem neskončil hnedka tady na začátku. Aby jsem se vůbec dostal na ten konec. Kurňa, když už máš mezerník, no tak zase se nerozběhnu. No, to je prostě se mnou už těžký tady to. No, já si myslím, že už jste se na to zvykli, není to moje první nervu se kurva, už jsem zase spadl. Ale tady dobrý, že je tady aspoň ten checkpoint, tak docela blízko. Máme asi další, ne? Ne, to už tamhle. Co jsem dělal, prču? Víc jsem držel shift, proč jsem z toho boku spadnul? Jo, nervy moje, už to začíná, už to začíná. Ale když jste dlouho nervů se neměli, tak si to užijte. Opravdu já jsem se na to docela těšil, ale tady na to se zrovna moc netěším. Ježíš, má rád, to fakt neskočím snad. To... Kurňa, tak pěkně mě to šlo. Říkám aspoň, že mám ten checkpoint, že to neskáču od začátku. Taky. Já jsem se že jsem zase nezmáčkne mezerník tam v tom místě. Dobře, teďka tady se rozeběhnout. Dobře. Dobře. Jak to je na ten potek? Neskočím to až na ten žebřík. Kolik to je? Jedna, dva, tři. Teoreticky bych mohl až na ten žebřík, ale to nechci riskovat. Dobře. Proč skáka na žebřík? Hop. Schod. Dobře. Slap. Co to bylo? Viděl jsem, že v podstatě šel. Neskočilo. Dobře. Dobře. Jej, tady to je nějaký daleko. Já jsem skočil dvakrát, to snad ne. Ne, mohl být checkpoint tady v tom rohu, sakra. Jo, zase od začátku, ne. Proč já? Proč? Tak říkám, máme 17. srpna, 7:30 večer. Čili tady to video vlastně nahraju ještě dneska večer, z renderu nahraju, ale vydám ho až nevím kdy, až bude čas prostě. Já mám teďka na YouTube před připravený 4 videa a postupně to vždycky jenom dávám jako veřejně, jako to je nastavený jako soukromý. To video vždycky, všechny 4. A vždycky jenom dávám veřejný. Ve správci potom. Jde mi to tady na to mi to jde. Tady mi to taky jde, ty žebříky, ty jsou v pohodě. Měl jsem dál z nich popravdě větší strach, si žebříku. Já jsem se rozběhl, já jsem se, že to neskočil. Proč? Proč? A když jsem tam byl, vím, že to neskočil, když jsem tam byl. A prostě... V pravidlech nebylo nic o tom, že se nesmím givovat, to mi tam akorát bylo neníčit bloky, ale ne. Givovat ty temy. A ne, zatím je to ještě v pohodě. Máme nahráno 10 minut. Že ještě je to zatím v pohodě, zatím to je v pohodě.
O co jsem se tam mohl praštit, ježišmane, ukažte mi to tam nahoře. O co jsem se tam mohl praštit, ale jsem chtěl vědět, že jsem se tam o něco praštil. Jsem prostě najednou ve vzduchu zastavil a spadnul dolů. Prostě není možný tady toto. Není to možný se mnou už. Aspoň plán taky tady mohl být žebřík a ne voda. A tady voda to je docela pomalu, žebřík by byl rychlejší. Skoč, dobrý. OK. Teď jsem skočil nějak pomalu, mě přišlo, ale skočil jsem to, a to je hlavní. OK. Držel jsem shift a stejně spadnu. No, můžete mi říct, jak je tohle možný? No nemůžete, protože to je mají hloupostí. Kurňa, ten design skla a nedrobliku se mi fakt jako líbí, ten je pěkný. Co možná udělám ve svém světě, když si zase něco nahraju. Tam jsem taky teďka dlouho nehrál, říkám, jsem teďka někde týden Minecraft nehrál vůbec. Měl jsem na to moc chuť. Zase jsem skočil dvakrát, když jsem ten mezerník nedržel, no to není možný už se mnou. Já se fakt nedostanu, jako. Tak tady to nevím, jestli mě snám do jednoho videa, mě už máme 11 minut nahráno. A já jsem se ještě nedostal ani k druhému checkpointu, no tak to je dobrý. Tiu. A ne, já se ještě nám důkodně. Tak se vzbláznil, když jsem to měl skákat od začátku. Najka, jestli mě to zase skočí dvakrát, tak se poseru. Dobrý. Dobrý. Žebřík, žebřík, žebřík. Dobrý. Já skočím přesně do mezery, no to snad se mnou už fakt není možný tady toto. To mohly tady být lodička, ale jsem se vždycky jenom jezdil lodičkama. Tady to plavání to taky děsně ztrácím čas. A už bude noc, budu muset zase den. A tak poplav. Plav. Plav ty svinio. Jak zapadá slunce. Člověk vidí, asi dám jenom přemýšlé rychlosti. Ten písmo, jo. Jsem to vlastně kontroloval. Já už nevím prostě, co s těma rukama dělám, i když má na... Kurňa, jsem si měl dát nějakou lehčí mapu na rozcvičení. Mám úplně spocené ruky. Z toho. A toto hraju ani ne 4 hodiny, 12 minut. OK. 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 Plot. Dobrý. Žebřík, žebřík, žebřík. Schod. Já už pením, já to hraju 12 minut a já už pením, to snad není možný se mnou už, kurňa. Ne, já se si fakt dát nějakou lehčí mapu na rozcvičení. Já se říkám, proč to vůbec hraju. Proč jsem s nějaký nervů se vůbec začínal. Jestli já jsem neměl dělat ten normální let's play, nebo případně točit nějaký minihry. To mi taky hodně píše, že abych začal točit minihry, ale nebo vůbec nevím jaký. Či nějž tak pošlete nějaký typy, popřípadně IP adresy serveru, verze 1.7 plus, a já vám to klidně budu točit ty minihry, ale popřípadně, pokud mi to napíšete, nějakou minihru, a já ji nebudu znát, vlastně co znám akorát za hry, minihry teda, Hide and Seek, Skywars a tady ten parkour. Čili pokud to bude něco jiného, tak mi již tak pošlete i podrobný, polopatě popsaný návod, jak se to hraje, nebo jaký je cíl té hry. Tam prostě jsem jako Lenka v říši divu, jo? Čili pokud mi hry, tak s návodem. Popřípadně video návod by byl úplně nejlepší. Jedno, jestli váš nebo nějaký cizí, ale popřípadně i tam by, i to je možnost video návod. I se vám s tím nechce psát, což osobně chápu, mě by se taky nechtělo. No. Takže prostě minihry s návodem. Protože já než bych na to přišel, jak by byl 10. díl těch miniher a nešlo by to. To by nešlo.
Čili všechny minihry kromě Hide and Seek, Skywars, který já netočím, a tady toho parkouru, tak všechny mi posílejte s návodem. Je mi jedno kam, jestli na e-mail, na Facebook, nebo tady na YouTube do komentářů, nebo soukromých zpráv, to je mi úplně jedno, udělejte si to, jak chcete. Ale prostě, pokud minihry, tak mě tak nějaký navrhněte, že já žádný neznám. Jsem tady na to úplně tupej, čili musíte mi radit. A tady to je nějak daleko, ne? Kolik to je? 1, 2, 3. Já říkám, že jsem schopný skočit 3 bloky. Ne, já se vám musím dát nějaký blok, že to je moc daleko asi. Tady na těch rubrikách se to bude počítat ty bloky. Že není vidět ten rámeček podle těch okrajů, vždycky označuje ten blok, že se to bude počítat, že tam jich je možná víc. A jsou možná 4 mezera, to nejde skočit. Tak já sám možná budu muset dát nějaký blok mezi, jestli se tam vůbec ještě někdy dostanu. Jak mě znáte, tak já, abych něco skočil po druhý, tak to se většinou podaří až na několik desítek pokusů. Jakmile to jednou pofailím, tak to většinou failím furt už potom. Jaj, taký lak. Tam mu chybí sko. Jo, chybí mu tam sko. Nezdá se mi to, chybí tam sko. Asi Enderman. Nebo ho tam zapomněl dát jednoduše. A nehledat v tom žádnou vědu. Na kurňa. Říkám, já se tam fakt nedostanu ani k tomu bloku, aby jsem se tam ještě tak nějak viděl. Jenom se podle mě fakt přepočítal. Jestli tuhle mapu dohraju, tak si to tam dám kreativ a půjdu se tam podívat, schválně si to spočítám, ty bloky, kolik jich tam je. Mezi tím tamhle. Tak jo. O, dobrý. O, dobrý. A jsem se, že jsem zase skočil do díry. To je, teď jsem se nerozběhl a skočil jsem to, kolik to je 2 bloky. Já myslím, že bez rozběhu jde pouze 1 blok, když je mezera. OK. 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 Tady si budu muset dát blok. Bude jsou nedrbyrky. Je to fakt nejde skočit jako. Já říkajte, že jsem taková lama, že to prostě ani někde na popátý neskočí. A já se potom schválně spočítám. Kde jsou nedrbyrky? Jak si zachovat design? Tady. Jaj, kam jsem to dal? Jsem já byl. Tady krumpáč. Hlavně tam bylo neníčit, nekraftit v těch pravidlech. A já už to tady veselé používám. No. Hop. Hop. Ja. Fuj, já už jsem se, že to nedám. A ne, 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 ne. Prý. A počka, ta voda tady není moc šikovně. A ne. Mě to schodilo. Je to asi hodinu poplavu nahoru, sakra. Ta voda tam není moc šikovně, tu bych možná dal až za ty kostky, ne před ty kostky. No a dej, kde mám Bčko? Tady. Pak se za ten blok omlouvám, ale podle mě tam... Ne, to se sem spadnul dolů, ježišmarja, už nemůžu ani vyjít z vody na to, už to snad není možný. A mi pro sklenou střechu nevypadá zase tak špatně. Zač fakt s kombinací s těmi debilkama, to je docela pěkný design. Pojď, plav, plav, já ti věřím, pojď, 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 nahoru, nahoru, dobrý. Ježišmarja, zase mě ta voda schodila, to snad není možný. Já to asi vypnu, skočím. A pak si ji zapnu. Za sebou. Ha, pokud to tam vůbec skočím, že jo? To je taky možný, pravděpodobný. Že spadnu dolů a budu to skákat zase od začátku. To je dilema.
Já takovej dobrý v tom parkouru nejsem, abych měl jistotu, že to prostě, když se teďka zavřu páčku, skočím to a pak si za sebou můžu otevřít. No, zkusíme to. Jako, když tak jsem tady vyhočil, jestli jsem pak, když tak vyletím. Dobrý. Checkpoint 2. OK. Aj, tady to je, jak mám nad sebou blok. Tak tady budu hodně dlouho lidi. Tady budu hodně dlouho, protože tady to je, jak mám nad sebou blok. To vůbec neumím skákat. A to je všude. To ne. A zase si fakt na nějakou lehčí mapu. Už mám 20 minut. 20 a půl. Ježišmarja, kam jsem došel, já jsem vůl. Ne, to bude tady, tohle by fakt byl lepší žebřík. Asi si sem dám žebřík. A ne, to už by byl druhý čít za takovou chvilku, to ne. Ještě jednou, ještě jeden pokus tady vodě dávám, jestli mě to znova schodí, tak voda končí a dávám sem žebřík. Je to není možný tady toto. Káče sem, plav, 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 plav. Dobrý. Zavřít. Tady je to jasný, to mě rovnou pomohlo, či kde je žebřík. Vidíte lidi žebřík, jo, tady je. Z té vody se nejde vyjít. V podstatě to je jenom trošku jiný checkpoint, jako jinak nepodvádím. Jenom jsem si prostě dal žebřík. A jak se tady to skáče, už si to nepamatuju vůbec. Jo, už jsem na to přišel, dobrý, už jsem na to přišel. Dobrý, pohoda. To je vedel takový problém, už jsem na to přišel, jak se na to skáče. Dobře, že to by se mi to taky muselo podařit. Ale jako už jsem tam byl, takže vím, jak se na to skáče už. No díky, já si fakt musím otřít ty ruce, protože já mám už fakt spocený, to mě leje úplně. A říkám, no to hraju 20 minut, no už pěním. Jak to? Já si ten shift musím mačkat, až budu na bloku. A dám si den zase. Je už je opět má pomalu. Dobře, ten další zase zmáčku pozdě, ježišmarjá, buď to zmáčknu brzo, nebo to zmáčknu pozdě. To si nevyberu, fakt. Já i to dělám otřesný zvuk. Proč mačkám ten shift? Mandíka jsem si srovnal tého sluchátko. Nepadá. Nefunguje mi tady ten shift? Mně nefunguje jeden shift? Mně nefunguje pravý shift na klávesnici? Je on ten levej. Kotáhne, že by mi to vadilo, protože mám Bčko, Sko, Dčko, Ačko na levý straně, čili jako u všech klávesnic, čili mě to nevadí, mě nefunguje pravý shift, ale teď mi to docela vadilo. Už jsem mám zase slítnu. Dobře. A teď to nedám. Jak mám dát tady to, můžete mi to někdo říct? To nejde. Šmara. Misklik. Hop, hop. A neviděli jste to u mě. Ne, to jsem spadnu, ach jo.
Dobře, tady už jsem na to přišel. Kurně, jak se tam skákat? Tady to nejde. Ko? Jsem schopný přejít takhle maximálně akorát jeden blok? To mě jde? Ne, mami, za co? Já si tam asi udělám most. Já si tam udělám most normálně, regulárně. Jako tady to chlapec trošku jenom myslel, kurně, mě řekněte, jestli se... Teď mě to schválně bod, napište. Napište mi to schválně, jestli se naskočíš, tady by tady ten blok nebyl. Jestli si to dal skočit, že tady dva mezera a nad sebou mám hnedka sklo. Schválně mě to napište, já jsem na to zvědavý, na to si před, to si, na to si počkám. Takže teď musím udělat most. Omlouvám se. Ale prostě to jinak nejde. Dobře, tady už to půjde. Tady už nebudeme čítovat. To je nejhorší, jak jsem zvyklý na ty dvě, že prostě tady to jedno. Jaj, tady to je zase nějaký daleko. A dobrý, zvládli jsme to. No dobrý, já jsem se, že se mi to neotevře. Druhá místnost. Blahopřeji, dokončil si místnost číslo jedna. Nyní tě však čeká dvojka. Nezmatkuj, hraj v klidu, dá se to zvládnout. Je to však těžší než předchozí, ale ne tak dlouhá, hodně štěstí. WTF? To je ještě těžší? Tady to mělo být jako jednoduchý, jo? To se mě dá srandu. Sladké sny, to je blb. Ok, díky. Jako to mělo být lehčí? Jako jestli to teďka bude těžší? Jestli několikrát jsem tam musel šítovat, jestli to teďka bude těžší, tak jsem jako asi skončil. Ten žlčík. No jistě. Říkám, že nemám rád plotky a teďka je tu 1000 plotů. What the fuck? Ne. Jako, dělá si hodně srandu? Dělá si mě srandu? Tak tomu dávám 10 minut, pak si beru, že mi říká, jdu si ho dát na druhou stranu. Jako, že tady to fakt nejde. To je jako, ať se na mě nezobí, ale jako já fakt plotky neumím skákat. Jo, jsem tam, první. Já to přeskočil, kurňa v pix. Dobře. To tak, a tady potom se to dá přejít. Tak tady to trošku jenom myslel, tady si udělal zábranu, ale tady ne. Já z toho spadnu. A už jsem byl na druhým, už jsem byl na druhým, už to půjde, to půjde, to půjde. Ne. Dobře. Dobře, druhý, už jenom tři. Už jsem v půlce, lidi, já jsem v půlce. Jasky. Tak teďka, jestli se po... teďka... Kolik to tady zase je, pane bože? Jedna, dva, tři, čtyři na pátým? Ti to zase nejde skočit, ježišmarja. Já to dobře přepočítal, čili počkat, čili já to udělám jednu myše. Nebudu zase tolik čítovat, jo? Tady to zase takový čít nebyl. Já jsem si popušel trošku. Kolik je tady to? To je na čtvrtý, to je k němu skočit? On tady není checkpoint a to nebudu zase skákat. Jo, to ne. Ploty ne. Jak jsem se radoval, že tam nebyly ploty, že tam měl tolik příležitosti je dát, on tak tady se mi teda fakt pomstil. Jestli se mi chcete někdo pomstit, udělejte mi takovouhle místnost s plotama, protože to se fakt nedá skočit. No jako asi to zaskočí, když to tady je, ale... Ale dá si to zvládnout, tam myslím psal. Čili jako ono to půjde, ale... Chvilku to zabere. Můžete mi říct, proč mám nějaký XPčka? Kde jsem je jako nabral? Vidětka, co jsem se spawnul, co jsem mě tady ten svět načetl, tak jsem začal nahrávat. Čili jste to sami viděli, že jsem nikde ty XPčka nezískal, takže nevím, co to vlastně. No to už myslím není poprvý. Ne. Já to prostě ani nezmáčknu ten shift. Ani ten shift nemáčkám a prostě tam nejde skočit. No počkej, není to ten třetí, který jsem si obcházel? Dobře, já jsem vůbec neskočil, však proč by ne. No
No, teďka já si musím skočit pro pivo, tohle není možný. Byl jsem zpátky, momentík, já se napiju ještě. Co mám, teď jsem byl trošku dál od mikrofonu, říkal jsem, že jsem zpátky, ale že se jenom ještě napiju. Já to fakt potřebuju, tady na to fakt potřebuju pivo, že to není možný. Není možný se mnou už tady to. Ploty, já fakt prostě ty ploty nemám rád. Momentík, ještě jednou. Běží čas. Jo, můžeme pokračovat. Ještě si jenom trošku srovná mikrofon. Dobrý. Omlouvám se, jestli tam byly nějaké divné zvuky teďka slyšet z toho mikrofonu, ale trošku jsem ho tady malinko rovnal ještě. Já teďka zbrzdil ten žebřík. Jasně jsem slyšel, jak ten žebřík zbrzdil. Ne! To snad ne. Ale jako tady ty ploty to fakt nejde, říkám, já tomu dávám 10 minut. Začal jsem to skákat ve 26. A je 31, čili... Tady ten, který jsem obcházel, tady to je 3, je, čili ten, tady ten jsem obcházel, tyhle ty. Já i napil jsem se piva, chci se mít něj krkat. To nějak zakecám, snad, snad. Ne. Za co, pane bože, za co? Za hodina v prdeli. Tady s tím. Držím shift a stejně z toho spadnu. Můžete mi jako někdo říct proč? Proč se to děje? Ne, to fakt ne. Teď jsem zmáčkl Ečko, místo Včka, však jo, proč by ne? Proč se mi to nerozběhlo? Tady na ten první to už mi jde. Kurňa, ať už jsem byl. Už jsem byl tady na tom, tak proč jsem to nemohl potom skočit? Neříkám. 10 minut. Pak beru žebřík, ještě zbývají 3. Pak beru žebřík a dávám si ho tam na druhou stranu, že jako na ploty fakt nemám nervy. Tady ten ještě ne. Nedržím shift a stejně tam nedeskočil. A předtím jsem tam byl, vím to. Vím to, že jsem tam předtím byl. Že to je až ten čtvrtý, který jsem tam obcházel, že to je až tamhle ten vzadu, který jsem obcházel, ten předposlední. Jo, předposlední, to je tady ten dlouhý. Ale už nedokážu skočit ani na ten třetí. A já už jsem se na něm byl, na tom třetím. Ne. To už ani potom žebříku neumím mít, sakra. To už jsem fakt taková lama. Ach jo. Ach jo. To se mě děláte brču? Já už fakt ani potom žebříku jíst neumím.
OK. Teď ten třetí. Ten si obejdu. Hop, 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 hop. Já to fakt nemám nervy, lidi. Omlouvám se. A tohle to fakt nemám nervy. Třetí místnost. Uf, byla to fuška, co? No, to teda. Ani postavit to nebyla sranda. No, to věřím. Další místnosti je překvapení. Hodně štěstí. Jestli to budou další pozici, tak ten žebřík přemístí rovnou. Kde je slunce? Jo? Jestli tam jsou další poty, žebřík jde rovnou pryč. A jde na druhou stranu, jasný? To má otevřený dveře. Jo, to je ta láva. No, tak to ani nevím, jak se mi to povedlo, tady toto. Já jsem skočil, neskočilo mě to, ale v podstatě jsem to jenom přešel. OK. A tady to bych mohl dát, to už je v pohodě. Dobrý, já jsem se, že se praštím tady o to sklo. Ježišmarja, ne, tady to krátky nemám dát, ne. Čili jsem se vyspal. Jakkoliv bych to tušil, už tady je ta láva. Dobře, tady to se začíná přeběhnout, to jako když tam máte na dvou blok a chybí tam jedna mezera. Hop. Hop. Hop, dobrý, máme to. Jdem se vyspat. Dobře. Tady to byla, myslím, místnost číslo 3. Good night, my friend. Ha, to je blb. Já nevím, blb. Má pěknou mapu. Nemůžu se na tu mapu zatím stěžovat, a kromě těch posraných plotů. Čtvrtá místnost. Trochu to pálí, jo, co? Akorát jedno. Neboj, už se blížíš k cíli. Čeká tě poslední místnost. Tak si ji užij, hodně štěstí. To hodně štěstí je při každý, ne? No dobře, tady spadnu jsem kaput, jo. Jo. Oka. Tak tohle bude na hodě dlouho ještě. Když nejsem schopný skočit ani na první kostku, ale už to je poslední. Proč se nemůžu trošku víc snažit? No, prosím, že tady jsem měl na hlavou blok, proto jsem to nemohl skočit. Když tam byl ten blok. Tohle bude fakt na hodě dlouho. Máme nahráno 37 minut, tak uvidíme. A tam už je cíl určitě, já už to vidím, že tam to už je cíl, jak ty diamanty. A to nebylo vygenerovaný, já jsem si říkal. A jak tam máte spektrum železo? Pá dobrý. Dobře. Nevygenerovaný čanky. Ale to mě nevadí. Tak si trošku ošulíme tenhle ten jeden blok. Dobře. Jupi, gratuluji, dohrál si mou mapu. Jistě bude brzy další, snad se mapa líbila. Autor Kirox. Už nevím, jak se to čte. Tak jo lidi, dohráli jsme to, jupi, jo, máme to za sebou, jo, jsme dobří. Zvládli jsme to, ho. Tak tady máme zlato, diamanty. Ok. Ještě F5, já chci zkusit něco. Jo, zvládli jsme to, máme to, jo, jsme dobří. Teďka diamanty. Jo, máme to, jo. Tak jo, já to pro dnešek ukončím a zase někdy, ahoj. Kde to mám? Tady. Tak jo, tak zase někdy, ahoj.